V neděli 13. října pořádal Dům dětí a mládeže v Bučovicích další ročník drakiády na poli u vodojemu v místní části Černčín. Za krásného slunného odpoledne se na nebi během několika minut objevilo na 20 draků různého vzhledu. Nejvíce byly zastoupeni průmyslově vyrábené létavice. O to cennější je, že se mezi nimi vznášelo několik ručně vyrobených draků a jedna hvězdice. Na poli se z draky proháněli nejen děti, ale i dospělí. Ti pomáhali především tam, kde se buď nedařilo, nebo soutěžící ještě nenabil tolik zručnosti k vypuštění draka. Nad Bučovicemi se nejen létalo, ale i soutěžilo. Posledně jmenovaný výrobek si odnesl cenu za nejoriginálnější let, kdy se dostal pomalu až nad nedalekou obec Kojátky. Byly vyhodnoceny i další kategorie. Nejvyšší let a nejoriginálnější pád. Odměnu však dostal v závěru každý účastník za předvedený let a odcházel spokojeně domů.